otevřít to. Tady je číslo 5. Je tam klíč a jedna světka, tak ano, tak celou tu stránku. A co? Tak naše babičky dělej tady. Řekni celou tu stránku. Tady všude. Tak jak to tady vypadá? Už víte. Takhle nám Natálo. Takže nejdřív máme. Na ty dej tam ty Star Warsy. Tady tak, můžete mě říct, jak to je. První je Ježíš. První jsou dinosaury. Pak je Ježíš. Pak je... Už to máme hodně. Tady máme rok. Či já mám radši něco? Ne. A kdo měl to zlatý? Já už to vidím. Promiň. Já jsem to neviděla. A ukážete nám, jak to máte. Ale nemám hodně. Dejte ten Baťo pryč. Dejte ty Baťovi pryč. Koho to je Baťo? Vítku. Teres, my to máme hotový. Tak vydrž to rychle, jo? Tohle bych dala. Co? Tak, když si to kousitá, rozvrátíte, tak jedejte mě ty pytlíky, kdo má potřebu ho obložit. Prosím, teda první, kdo mě poděkoval. Na jaký kusy to máme dělat? Je to jedno, prosím. Pravá si napraví, a levá si nalevá. Říkala. Ne. Já mám moc velký, toho strašně zamotám. Já se jde? No, to je! Nasadím, co vydrž to. To má být jenom na jedno. Ano. Stačí to takhle zapojit? Ano. Tak ukaž se nám, Tobiáši, jak vypadáš se sluchátkama. Tobi. Já ještě slyším. Ano. Už jsme na příjmu. Výborně. Halo. Teres, já tě slyším. Musíš si to zapnout. Halo. Já to slyším. Jo, ještě mi nedal pytlík. Ano, počkej, já už mám pro paní učitelku. Aha, tak máme. To nemusíš ty kapsy bočet, z něco nevypadne. Like za tímto. Říká šajs potom. Prezident to nepřekvapí, že to je.
Kdo jsou pochováni celovýsledá Ludmila? Honzo, MP blbost. No, blbost. A pouštěli to.